Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a jsem moc rád, že ve vysílání mohu dneska opět přivítat i mého oblíbeného kolegu Jirku Froňka. Jirko, ahoj ve vysílání. Ahoj, děkuju za přivítání. Po nějakém delším čase se opět zase slyšíme. Tak je to úplně skvělý a já musím teda říct, že tě slyším úplně skvěle. Nevím, jestli máš novej hardware, ale opravdu je to perfektní. Takže... No, zopáč pábu. Doufajíme, že to vydrží. Jo, takže já jsem moc rád, že se opět slyšíme a že dneska můžeme spolu vysílat. Máme politická témata velice zajímavá. My se dneska ohlídneme i za oslavami 28. října, respektive za udělování státních vyznamenání, protože my jsme se na rádiu o tom ještě nezmiňovali, o udělování státních vyznamenání jejich prezidentem Pavlem. My si trochu i ten jeho proslov dneska rozebereme, protože mě ten proslov nepřekvapil, ale mě ten proslov naprosto šokoval. A proč, to si povíme, až se k tomuto tématu dostaneme. Jirko, my jsme se delší dobu teď v rádiu neslyšeli. Co je u tebe nového? Aby jsme začali. Nějak je to stále stejný, akorát samozřejmě těch témat do rádia je čím dál tím víc, protože doba bohužel je čím dál tím horší. Jo. Myslel jsem si, že se třeba částečně uklidní, ale naopak, jo, je to prostě každým dnem sama jedna lepší novinka než druhá. Jo, a to si myslím, že určitě rozebereme i v rámci toho projevu, protože ten projev byl naprosto strašný. Jo, to, že má prezident jakýsi čtecí zařízení, bych jakž takž ještě pochopil, jo, ale že v podstatě není schopen vytvořit nějakou větu z několika vět a nahrazuje to útržkovitýma heslama, jo, v počtu, já nevím, 5-6 slov na větu, tak je opravdu jakoby skandální. Myslím si, že tady ten jeho tým PR, nebo jo, prostě někdo, kdo mu to píše, kdo mu to připravuje, no tak naprosto zklamal. Já teda upřímně teďkon chci říct, že já ani tak nebudu kritizovat osobu Petra Pavla, protože ten důvod je jednoduchý, protože tak, jak jsi říkal, on si ten projev rozhodně sám nepsal. Ten projev, mně to přišlo jak projev na ústředním výboru KSČ, to ať se na mě nikdo nezlobí, ale retoricky to bylo něco katastrofálního. V momentě, kdy začne politik a nedej bože prezident ve svém proslovu opakovat musíme, tak to znamená, že pro mě to znamená, že za prvé není ve své pozici, jak se říká, pevně v kramflecích. A za druhé, že celý ten systém je takový nějaký vakrlatý. Ono se není asi ani čemu moc divit vzhledem k preferencím politických struktur a mediálních struktur, které Pavla v podstatě na hrad dosadili. Takže tohleto je v podstatě jedna z těch věcí, která mě v tom projevu zaujala. Takovej ten opakující se tón toho, že musíme. No a potom jsem si nemohl, a proto jsem dnešní pořad i tak nazval,
Petr Pavel versus Miloš Jakeš. Ale já si nemůžu pomoct. Mně ne, ani tak ne obsahově, ale ideologicky a rétoricky mi skutečně ten proslov přišel, jak onen proslulý proslov z Červeného hrádku z roku 89 Miloše Jakeše. Taky prezident je stará škola, že jo? Takže projevy a způsob vyjadřování mezi soudruhama na schůzi jo, VKSČ tak jako velice dobře zná, jo? Tak on to má prostě zaběhlý, jo? Tyhle ty jakoby novoty pro něj zřejmě nejsou, no. Mně vstaly normálně vlasy hrůzou na hlavě. Pak jsem se teda musel tomu smát, protože já ten projev tak částečně znám i nazpaměť. Ten z toho 89. roku. Takže já jsem si tam vždycky dosazoval vlastně to, co Miloš v tom 89. na tom projevu říkal, a přišlo mi to strašně komický a hrozně absurdní. Jo, jako ono se, v podstatě mi to přijde tak, že ono se toho moc nezměnilo. Nebo takhle, ono se to změnilo, ale teď si to mění zpátky. Jo. A my jsme se rozhodli, že na Silvestra nebo k nějaký takový veselější příležitosti si tenhle ten, ty oslavy toho 28. října z toho Pražského hradu prostříháme právě s tím proslovem slavným Miloše Jakeše, protože ty paralely, který tam člověk najde, to je opravdu naprosto neuvěřitelný. Takže to jenom k tomu, co nás dnes čeká ve vysílání. Než se ale dostaneme k jejich prezidentu Petru Pavlovi, tak Jirko, my tady máme zajímavé novinky, zajímavé zprávy. Já bych ti předal slovo, protože ty máš zprávy o Dominiku Ferim, který tedy nedopadl zrovna nejlépe, tak jestli to můžeš našim posluchačům trošku teďkon objasnit. Tak naštěstí asi v Čechách úplně každý ví, o kterou kauzu se jedná. Nicméně existují i naši zahraniční posluchači a tímto bych je všechny chtěl pozdravit. Zároveň i naše posluchače, zejména teda z Karlovarského kraje, mimochodem, protože jsem zapomněl pozdravit, což je neslušný, takže zdravím všechny naše posluchače bez ohledu na to, odkud jsou. A teď k tomu tématu. Jako dneska teda ten jeho první soud, prvoinstanční, nějak extra nedopadl. Jo, byl odsouzený teda na 3 roky vězení, vězení s ostrahou, a měl by teda nějakým způsobem nastoupit k výkonu trestu. Jo. On se oháněl, že v podstatě jako je to nějaký konstrukt nějakých 3 bláznivých holek, který si vymysleli nějaký povídačky o tom, která je znásilnil. Samozřejmě, že soud určitě nějak tu skutkovou podstatu tam nalezl, dal dohromady důkazy a odsoudil ho. Myslím si, že na základě nějakých nepřímých důkazů rozhodně k takovému odsouzení nedošlo. Ale jako řekněme, že Ferry je teda nějakým způsobem momentálně vyřešený. Na to, že to byl teda tvář té akce, kterou si implementovali z Ameriky, to Me Too, jo, jak tam ty režiséři a podobný scénáristi, já nevím, obtěžovali ty herečky, jo, oni je obtěžovali, jo, když to Ferry, jelikož byl tváří tady té kampaně v rámci České republiky, tak je neobtěžoval, ale rovnou znásilňoval. Takže to je jakoby dost mrzutý, nicméně bohužel takhle jakoby vypadá politická úroveň v České republice. Už troufnu si říct, v podstatě od revoluce, možná i dřív, možná i to bude ještě horší, až vyplujou další kostlivci na další jiný třeba politiky, který
s oblibou mají nějaký konspirativní byty pronajatý, foukají si tam různé prášky do různých útrop, jo, a tak dále. Ano, jo, mají různý ty šifrované telefony a tak dále, protože mají potřebu, že jo, to svoje soukromí chránit. Jo, no samozřejmě před orgány činnými v trestním řízení, samozřejmě před voliči a především před občany, protože ztratili by třeba iluzi o tom, jak ty politici jsou vlastně čestní a slušní a vychovaní lidi, že jo. Ale abych se vrátil k Ferimu, jako největší věc, která mě v rámci této kauzy dostala, jo, vysloveně, tak není vlastně jakoby ten Feriho trest nebo to jeho řízení, to dopadne nějak, to dopadne. Jo, to k tomu já se vracet nebudu, ale to, co mě dost jakoby vytrhlo, tak je prohlášení jiných různých politiků, kteří na Feriho byli navázáni. Jo, takzvaně ho v podstatě do té politiky vsunuli. Jo, jedním vlastně s tím s hlavním člověkem, jeho parťákem, tak je v podstatě bývalý kandidát na prezidenta Karel Schwarzenberg, jo, který teda se vyjádřil v tom smyslu, že je mu Feriho líto. Nevím, proč by mělo být někomu líto násilníka, který znásilnil tři ženy. Jo. Dobře, tak Karlovi je to teda líto, OK. No, ale pak nezapomněl říct takovou jakoby velice podstatnou věc. A to, že žádná justice není podle jeho zkušenosti zcela nezávislá. Aha. A to je to nejdůležitější, vlastně to, co jsme mohli v těch reakcích vidět, protože tady v podstatě Karel Schwarzenberg sám, jo, označuje justici, jako že nebyla nezávislá. Jo, to znamená, že podle Karla Schwarzenberga, dalo by se to tak vykládat, tak to byl nějaký soudní proces, jo, s nějakou obětí, která je teda jako nespravedlivě za znásilnění, jo, tři, odsouzená. Jo, to si myslím, že je naprosto skandální a myslím si, že Karel Schwarzenberg v podstatě ztratil zbytky jakýkoliv vážnosti, jo, svý osoby, protože on jednoduše prohlásil, že justice prostě je nespravedlivá, jo, je prostě závislá na něčích nitkách, který za to tahají. Takže pro jednoho je justice spravedlivá, ale pro druhýho už ne teda. Jo, tak v tom případě bychom se měli my jako Česká republika a především naše vláda zamyslet nad tím, která justice funguje. Protože jestli někdo dostane 5,5 let za, řekněme, nekomfortní názory, jo, protože to nic jiného nebylo, a někdo dostane 3 roky za 3 znásilnění a je to vlastně oběť jako justičního nějakého spiknutí, no tak to je pak jakoby úroveň opravdu naprosto strašná. Jo? Třeba taková ta jeho kámoška, parťačka Markéta Pekarová, všichni máme rádi, všichni známe, jo, tak ta vlastně na jeho obranu se ani nevyjádřila. Jo, možná třeba z důvodu toho, že to je čtvrtá oběť, nebo já nevím, jo, ale prostě jo. Jako, když asi třeba oběť ne, ale jo, co my víme, jo, tak ta se třeba vůbec k tomu nevyjádřila. Samozřejmě, že TOP 09, jo, a v podstatě jakoby ta koalice Spolu, tak tohle člověka naprosto odstříhli. Jo, oni buď toho nechali nějakým způsobem třeba zlikvidovat, protože byl už moc drzej, už byl moc vidět, už si moc dovoloval, jo, mohlo se stát, protože oni o sobě ví, ty informace politici sbírají jeden informace na druhý, aby v nějakým hodným okamžiku pak toho druhého odstřelili. Ale to není jakoby věc naší diskuze, jo, ale je to opravdu na uváženou, jak řekněme vysoce postavení politici nebo bývalí politici
prostě dokážou v podstatě manipulovat pomocí médií s veřejností. Mm-hmm. Jo, protože dokážou jakoby tvrdit to, že když chudáka Ferryho zavřeli, tak justice je závislá na něčím jiným rozhodnutí, není nezávislá, jo, odsoudila ho bez nějakého důvodu. Jo. A teď v podstatě, když si to vezmu zpětně, tak už taky víme, proč Ferry mu dali takzvaně na čůňu na Moravě, jo, protože tam jel, že jo, se opájet vínem a asi tam hledal zase nějakou vhodnou asistentku do poslanecké sněmovny, no a papi na Moravě to řeší asi jinak, no, tak dostal po čuni a byl z toho tenkrát skandál, jo, udělali z toho rasistický útok, že na Moravě prostě sfloukli nějakýho chudáka Ferryho. Jo, jo. Dneska zpětně všichni vidíme, co ten Ferry byl zač. Jako to, že se schovával jako nejmladší poslanec, jo, jako lidumil, jo, ochránce ženských práv a jejich podčestností, to, aby nikdo neobtěžoval ženy a tak dále, tak vidíme, co to je za pokrytce dneska. Je to tak. Já si pamatuju, když za jeho bouřlivých mladých nebo mladických let Blesk psal, jak v jeho na střeše nebo na terase jeho vily, jak se tam konaly divoký mejdany a co se tam všechno dělo. Takže v podstatě z toho lze odvozovat, že Dominik byl asi teda pěkný číslo a že v tomhletom divokým stylu života, když to nazvu teda velice mírně, tak že byl v podstatě asi od mlada nebo od mala dobře kovanej. Takže mě tohle to nepřekvapuje, ale největší sranda by byla, kdyby se stal on obětí, řekněme, na druhou stranu, jo, křivých obvinění, který samozřejmě pramenějí z těch právních rámců Istanbulské úmluvy a u nás se teda taky částečně uplatňujou, tak kdyby on se stal tou obětí jako představitel té nejprogresivnější strany, která to od začátku jako obhajuje, jo, tak to by byl tak zase druhý extrém. Jo, no to jo, to je, protože většinou ta revoluce popravuje svoje děti. Ano. Jo. Jo, ano. Protože oni tady nastavili pravidla. Oni řekli, hele, v Americe mají krásnou kampaň Me Too, nikdo se nesmí dotknout ženy, nikdo se na ní nesmí podívat a takový ty jakoby nesmysly v podstatě. Uh-huh. Já chápu, že je potřeba samozřejmě chránit ženy proti násilníkům, uchylákům a podobně. To je jasný. Jo? Ale tady se jedná čistě o nějaký extremismus. Uh-huh, uh-huh. Že jediný pohled, jediný zavadění pohledu, podržet dveře ženě, jo, uh-huh, navlíknout jí kabát, tak je bráno div jako znásilnění. Uh-huh. Jo. Takže to už by Ferry dávno měl do životí třeba, jo, při jeho nějakém způsobu žití. Jo. Už jenom za ty oplzlý návrhy a tak dále, co dělal nejenom teda na škole, ale i mimo ní. Tak už by dávno dostal do životí. Tohle je v podstatě jenom odměna. Jo? A jak říkáš, samozřejmě, když by se to provázelo s Istanbulskou úmluvou, jo, a tak dále, takže ty tresty by byly daleko dřív a daleko přísnější. Dobře, Jirko, já jsem měl ve středu, tohle byl teda Dominik Ferry, já jsem měl ve středu takovou zajímavou zprávu z Německa, jednoho vysoce postaveného odborníka, energetického, který napsal analýzu k energetice, že energie budou stále dražší a klesat nebudou. A uváděl tam jako důvod samozřejmě přechod na tu takzvaně udržitelnou energii, který on tam popisuje jako zaprvé jako teda silně neekologický, za druhé jako silně neefektivní
A za třetí, v rámci tedy obchodování toho obrovského podvodu, obchodování s těmi emisními povolenkami, a když to shrneme, tak kolem celého toho Green Dealu, tak i ekonomicky neudržitelný. No a jediná udržitelná cesta ekonomická je vlastně jediná, a to, aby to zaplatili daňoví poplatníci. Ty máš k energetice nebo k cenám energií taktéž dneska nějakou novou zprávu, Blízko, blízko. ale tam je ještě, tam, on se tam zmínil ještě o jedné zajímavé věci, a dokonce ten dokument toho jeho vyjádření je i na oficiálních stránkách německé vlády, takže to není člověk, který by byl, řekněme, na vedlejší koleji. Ne, ten je přímo v tom systému. Přesto přišel s takovouhle tedy velice drsnou kritikou a drsnou předpovědí, ale on tam zmiňoval ještě jednu velice zajímavou věc, která se právě týká toho vlivu na ceny energií. A to byla skutečnost, že ta energie, která se vlastně vyrábí, a těmi soláry a těmi větrníky, tak tím, že to je nestabilní energie, tak jí jsou i přebytky a ona se nedá vlastně jako prodávat přes ty burzy, takže ona na burzách se prodává a bylo to tam označené terminologií za mínusové ceny. Jo, já nevím, co si pod tím přesně představit. Ale je to prostě jeden obrovský další podvod na lidi. Tak jak je to dál teda s těmi důvody toho zdražování? Vzal jsi to trošku ze široka, protože samozřejmě o Green Dealu jako takovým, tak to se bavit nemusíme. To je čistě podvod a je to prostě tahání peněz. Jo? A je potřeba, aby posluchači a vůbec jako lidé jako rozlišovali, jo, mezi Green Dealem a mezi tím, když si dají na barák pár panelů a tím si topí nebo ohřívají si panel. Jo, to není jakoby Green Deal. Green Deal je v podstatě to, že tady se vyrobí nějaká soustava různých zdrojů z obnovitelných energií, což je teda větrem, vodou, že jo, a převážně sluncem, protože na to je navázaná solární mafie, která je jakoby dobře z toho živená, jo, neustále a dál, jo, proto vlastně v podstatě vznikl i energetický úřad, jo, který nad tímhle dohlížel, jo, aby ten, který se má nakrmit, se nakrmil, a ten, který tam nemá co dělat a nemá to dohodnutý, aby vypadl. Jo, proto v podstatě vznikl energetický úřad, ať si říká každý, kdo chce, co chce, jo, tak byla to jenom jakoby prodloužená ruka mezi mafií a vládou, jo, která si prostřednictvím tohohle úřadu vlastně vytvořila biznis na solárech. Jo, Ano. dobrý. Tak, to si rozumíme. Říkal jsi, že tu cenu to navyšuje, no tak to je samozřejmé, to je samozřejmé. A nakousl si i další téma, což je přetok, jo, Ano. přetok elektriky vyrobený. Je to naprosto jednoduchý. Tím, že je v létě prostě slunce, nebo jo, fouká, vyrábí se prostě hodně energie z těch takzvaně obnovitelných zdrojů, tak to vyrobí moc. Jo? A tak, aby, když je to provázaný vlastně s distribuční soustavou ČEZu, tedy s ČEZ distribucí, tak do toho vedení se posílá víc elektřiny, než je odběr. Jo? Což samozřejmě ano, nikdo na tom nevydělá, na téhle elektřině,
Jo? A tím, že se to hromadně bude pouštět do drátů, tak to vytváří nestabilitu. Jo? Bude odcházet vedení, budou bouchat trafostanice a bude padat především energie jako taková. Jo? To znamená, můžou nastat blackouty, buď to lokální, nebo celkový. Jo? To nikdo teď jako momentálně neví. A teď se dostaneme k té ceně. Proč se cena zvedá? Tak první složka, proč se zvedá, je Green Deal. Jo? Potřebujeme na tom vydělat, potřebujeme, aby lidi nám to zaplatili, ty naše debility s prominutím, co jsme vymysleli. Takže to je jedna složka ceny, kterou teď teda vláda znova zavádí, aby prostě nějakým způsobem vybrala nějaký peníze. A druhá složka ceny, která se zvedá o těch 71%, tak jak bylo avizovaný meziročně, tak je takzvaná regulovaná složka. Jo, regulovaná složka ceny elektřiny. A tady v té regulované složce elektřiny tak je v podstatě právě ta distribuce. Jo, takže oni budou zdražovat právě kvůli tomu, aby mohli podpořit ten debilní Green Deal, jo, aby nepadaly takzvaně, aby nepadaly kabely, aby nebyly ty blackouty a podobné věci. A největším kouzelníkem, jo, tady v tom v podstatě zdražování, tak bych zase vytáhl vlastně největšího odborníka úplně na všechno, což je nikdo jiný než náš premiér Fiala, protože který dokonce řekl, teď nevím teda úplně kde v mainstreamu, ale řekl, že to 71% zdražení z téhle části ceny neznamená pro spotřebitele žádný zdražení. Jo, a to jenom pár korun. Což jsem šel úplně do vývrtky, protože on v podstatě tím, co řekl, tak vytvořil perpetuum mobile. To znamená, on příklad, zdražím mouku o 200%. Jo. Ale nebojte, rohlíky a chleba dražší nebudou. Jo, jako kdyby chleba a rohlíky se vyráběly z vody, ale ne z mouky, jo, tak přesně takhle jakoby hloupě a primitivně, jo, dokázal opravdu na to reagovat, místo toho, aby řekl pravdu lidem, což je taková, že meziroční nárůst u megawatt hodiny je cca 1400 až 1500 korun pro každýho odběratele, standardního, jo, myslím jako domácnosti, že jo, samozřejmě, to největší, což je největší problém, protože opravdu ty lidi to pocítí, jako tady se furt bavíme o tom, že to je pár korun, ale ono to pár korun není, ono je to pár korun jenom pro ty, kteří už mají tu cenu elektrické energie tak vyšponovanou, že platí víc než kdokoliv jiný. Jo. Ale máme tady prostě obrovský balík lidí, dovolím si tvrdit někde kolem 50%, kteří mají zafixovanou třeba cenu ještě před rokem 22, jo, a mají nějakou, prostě nízkou. A tohle tu bude skok prostě třeba o 100-140%. Jo, jim dojede fix a Fiala na to řekne, no ale tak to je v pohodě, tak když mají fix, tak přece jsou jakoby krytý, ale oni vám ty energetické společnosti nedávají fix na 100 let, na 50 let, na 20 let. Ne, ten fix buď to máte na rok, na dva, na tři, na čtyři třeba. A to si myslím, že je maximum a tím jsme skončili. Takže lidi, kterým dojde ten fix třeba příští rok, jo, tak ty budou nepříjemně překvapení. Jo, pro ně to bude obrovský skok. Samozřejmě, že to nebude skok pro lidi, kterým skončil fix před měsícem. To zase takový velký skok nebude. Ale i tak to pocítí. Jo? A to je právě jakoby to nebezpečí, kam nás tato vláda jako žene.
Jo. Oni servilně a místo toho, aby reagovali nějakým způsobem na cenovou politiku energetiky v České republice, tak oni nás odezdají, jo, nějakému regulačnímu úřadu, který notabene teda jmenuje vláda, mimochodem, jo, to není úřad, jako který by nějakým způsobem fungoval bez navázání na vládu jako takovou, jo, protože samozřejmě oni ředitele odvolat můžou, jo, nebo mu říct, udělej tohle, nebo tě odvoláme a tak dále, jo, to si jako tady nebudeme hrát na nějakou nezávislost úřadů státní správy, jo. Že by na ní neměl vliv kdokoliv z vlády, tak tomu může věřit opravdu jenom idiot, který tomu rozumí. Ano. Jo, opravdu ten úřad v podstatě si s náma dělá, co chce, jo, notabene prostřednictvím vlády, která nějakým způsobem ho může úkolovat, může, ale nemusí, jo, anebo hold regulační úřad se utrhl teda z řetězu a dělá si, co chce, tak v tom případě, kde je ta vláda, která se stará o dobro našich lidí, kterým má pomáhat. Jo, já tady žádnou pomoc od nich nevidím, ani žádnou necítím. Jo, myslím si, že vláda nás opět v tom nechá. Nechá nás opravdu spadnout úplně na dno, protože to je asi jediný, o co jim jde. Jo, zbavit nás majetku, zbavit nás peněz, zbavit nás svobod, práv a tak dále. Jediný právo, který my máme momentálně, což zase bych navázal na jiný téma, jsem se pobavil, že vlastně ta slavná pětikolka tak teď uzavřela dohodu o tom, že do evropských voleb budou kandidovat společně. Opět. Takže opět tady máme v podstatě podvod na voliče. Jo, volte KDU, ale budete volit spolu. Volte ODS, ale budete volit spolu. K tomu my se, Jirko, dostaneme. Až budeme rozebírat za chvilku ten projev jejich prezidenta Pavla ve Vladislavském sále právě k té příležitosti 28. října, příležitosti těch státních vyznamenání, ale já ještě chci upozornit na poslední věc, která se týká toho zdražování. V Německu se radikálně zavádí a zdražuje kamionová přeprava. A my samozřejmě odebíráme zboží, které proudí i přes ty německé dálnice. A je naprosto jasné a logické, že ty firmy nebo ti přepravci o to navýší taky ceny té přepravy. No a výrobci a řetězce a další, tak ti to nebudou dotovat ze svýho. Ti to napálí samozřejmě na koncové ceny těch produktů. Takže v této souvislosti zcela jistě dojde i k dost dramatickému navýšení cen právě různých dovážených komodit a nejenom potravin. Jo? Takže chci upozornit, že i tato skutečnost bude mít vliv na zdražování i u nás v České republice. 100% a zcela jistě. A Němcům se teda z těch nových plánů ježej vlasy na hlavách, protože opět to zakamuflovali do těch CO2 odvodů a v podstatě je to něco jako mýtné pro kamiony u nás, tak tam to platí pro vozidla nad 3,5 tuny, tedy pro nákladňáky. A jako to teda nechci vidět po novém roce ty ceny, protože to všechno vstupuje v platnost
od 1. ledna 2024. Já nevím, jako mě teď tak jako napadlo, nevím, jak bude kdo slavit Silvestra letošního, ale já ho asi už vůbec slavit nebudu, protože teď poprvé mám v podstatě takovej pocit, že jako slavit velký propady a v podstatě ty průšvihy, do kterých nás nejenom naše vláda, protože to je loutková vláda, ale celý ten Brusel v podstatě směruje, tak to je já jenom doufám, že to spoustě lidem ještě dál otevře oči, protože od toho příštího roku se fakt máme na co těšit. No, z těch cen, tak to samozřejmě ty lidi otevřený oči mít budou a budou jako pořádně vykulený, protože když se zvedá energetika jako taková, myslím cenově samozřejmě, jo, tak to bude mít vliv úplně na všechno. Do toho, když se budou zvedat pohonné hmoty, jakože se zvedají, prostě je to čím dál tím dražší, do toho teda nějaký takhle mezistátní problémy v Německu, protože jsme na něj jako vysoce navázaný, no, tak jako bude to veselý, jo. Nejhorší je, když se člověk pak podívá na nějaký srovnávač, jo, takže v Evropě jedně z nejdražších energií Česká republika, jo. Nejvyšší zdražování v rámci Evropské unie, co se týká energetiky, Česká republika. Ano. Nejneschopnější vláda v Evropě. No, první. Kdo je asi první? No samozřejmě, že Česká republika. Jo? A bodeď by nebyla. Jo? Naprosto jednoduchý. Oni prostě nejsou schopní se postavit problému čelem a říct, ano, máme problém, potřebujeme ho vyřešit, lidi, pomozte nám. Jo, tak by to bylo úplně něco jiného, než když tady dnem i nocí prostě lžou, vymýšlí a ještě k tomu kradou, protože oni tady teď představovali třeba jenom tak odbočím, jenom narychlo, představovali vlastně plánovaný schodek. Jo, ten nějakým způsobem vyčíslili. Jo, lidi si řeknou, no dobrý, tak se čím dál tím víc zadlužujem, jo, protože samozřejmě v rámci Evropské unie jsme první zemí, samozřejmě, která má nejrychlejší zadlužování. Tudíž směřujeme někam mezi Řecko a takový ty prostě státy, u kterých neznáte ani vlajku, ani jejich název, jo, někde v Africe, jo, tak takhle asi směřuje, tam směřuje vlastně naše republika, jo, v čele tady s kapitánem Fialou, který nás jako úspěšně potápí. A vlastně, když se podíváte pak, tak zjistíte, že to je jenom hra s číslama. Je to normálně podvod. Oni na občany České republiky v rámci státního rozpočtu tak udělali podvod. To je něco jako, když já ti seberu 1000 korun a řeknu ti, ne, já jsem ti nesebral 1000 korun, já ti seberu jenom 200 a 800 korun si půjčím, jo, a je to ta 1000 přece. A ty řekneš, aha, tak on mi nesebral teda 1000, on mi teda sebral 200 a těch 800 korun mám teda kde? A tím si skončil, protože dál totiž Fiala nepokračuje. Ono to má totiž pokračování. Proč ten dluh je takzvaně jakoby nižší? No on je nižší z jednoduchého důvodu. Oni totiž na to zadlužení, který by bylo daleko vyšší, tak si představte, milí občané České republiky, půjčili. Půjčili stejně tak, jako si půjčuje kdokoliv jiný u jiných bank, akorát, že ne v českých korunách, ale v eurech, protože samozřejmě tady bude potřeba pak říct lidem, no jo, ale my musíme ty dluhy vracet v eurech, no nebylo by lepší to euro přijmout, aby jsme neprodělávali na ty kurzový diferenci mezi měnama. Jo, rozumíme si, jo, tady prostě oni zase udělali podvod na lidi, vybrali peníze z fondu dopravní infrastruktury, tak aby se z těch peněz stavěly silnice, ty peníze si hodili do rozpočtu, aby měli něco do plusu,
a zároveň druhou rukou si půjčili od nadnárodních společností bankovního systému soukromího miliardy eur, jo, nebo miliony, ať zase nepřeháním, ale prostě opravdu jako stovky milionů eur si půjčili a tím v podstatě jakoby ten dluh trošku jakože umořili, jo, ale naopak samozřejmě dluh vznikl, protože z toho budou platit úroky a dneska víme všichni, kde v soukromém sektoru úroky jsou. Jsou nahoře, jsou drahý, jo, dneska jsou drahý půjčky, jo, protože všichni chtějí vysoký dividendy, všichni chtějí vysoký úroky, jo, z těch půjček. No, proč by nechtěli, když se podíváme, jaká je inflace. Uh-huh. A ta inflace v příštím roce pojede dál. My jsme neskončili, to neskončí tou petardou, jakože se sejdeme teda o půlnoci, tady všichni potřásneme si rukama, jo, někdo třeba už bude bez prstů díky pyrotechnice, jo, ale řekněme, že se nikomu nic nestane, no tak hodíme si petardu a myslíme si, že je to u konce. Ne, není to u konce. Je to ani ne v půlce. Jo, já bych řekl, že jsme někde na startovací čáře, kdy máme za sebou jeden inflační rok a myslím si, že těch inflačních roků budou minimálně tak 3-4. Jo, na to je potřeba se připravit. Uh-huh. Jo, stejně tak jako lidi se mi teda smáli, nadávali dokonce, že jsem predikoval, že ta rusko-ukrajinská válka bude dlouho trvat. Jo, všichni si mysleli, že za týden, za měsíc to bude hotový, no ale vidíme, že nějak jako konce k nedohlednu. No, protože ten konec oni nepotřebujou. Oni potřebujou zbrojit, oni nás potřebujou v podstatě zbavit peněz, zbavit majetku, všechno nacpat zbrojařskému průmyslu, který ovládají a mm-hmm. který sype. Že jo, jo, to je pro ně důležitý. Jo, teď se otevřela druhá fronta, že jo, v Izraeli a v Palestině, jo, do toho teď Ukrajina je uražená, protože Ukrajiny si teď nikdo moc nevšímá, jo, teď zase je jakoby žhavej Izrael a Palestina, jo, ale když si nikdo nevšímá Ukrajiny, jo, tak na rozdíl od nich, tak já si ty Ukrajiny všímám a určitě nehledejte ty zprávy na českém mainstreamu, protože tam se nikdy nedovíte. Jo, vemte si jeden důležitý fakt. Ukrajina taky sestavuje rozpočet státní, tak jako my v České republice. A oni neví v příštím roce, kdo je bude financovat. Protože zatím ani Evropská unie, ani Spojené státy nepotvrdili žádnou výši finanční podpory Ukrajiny na rok 2024. Potvrdili. Potvrdili. Jo, dali jim teďkon ten balík 50 miliard eur. Ten balík je koncipovaný na platby v rozmezí 4 let a to ne 3 let. Od roku právě 2024 do roku 2027. Jo, minimálně od té unie to mají a Biden se minulej týden vyjádřil v tom smyslu, že Ukrajina určitě může počítat s nějakým podobným obnosem taky od USA. Takže jo, oni to přislíbeno to mají. Tak. No, takhle, přislíbeno jo, ale jakoby zatím ta finanční podpora není, protože koncem října v podstatě tak nějaký ukrajinský think tank, který funguje v Kyjevě, tak spočítali, že vlastně jim bude chybět nějakých 50 miliard euro, co se týká teda rozpočtu nějakého deficitu a splátek dluhu. Jo? Ale to je jenom státní deficit a splátka dluhu, to, co mají přistoupený. Ale kde mají peníze na válku? No tak jo, oni... Protože oni... Ty,
No, protože ty vojáci jakoby berou strašně moc velký mzdy, to není jako, že tam někdo bojuje zadarmo nebo za nějakých 30-40 tisíc, že jo, tam se bavíme o daleko vyšších částkách, takže já si nejsem úplně jistý, kdo jim bude financovat tuhletu armádu, jo, na kterou jsou navázaný třeba místní samosprávy a obce, jo, protože málo kdo ví, že Ukrajinci, kteří pobírají vlastně ten plat vojenský, nebudu říkat žolt, ale plat, tak ho daní a z těch daní, jo, tak funguje vlastně místní samospráva. Města jako takový, jo, vodovody, kanalizace, veřejné osvětlení, lavičky a tak dále a tak dále. To je financovaný vlastně z platů armády. Jo, jinak Ukrajina jako taková v podstatě samosprávě moc nemá co nabídnout. Jo, má rozložený průmysl, většina lidí, kteří by jinak byli v práci, tak jsou na frontě anebo už jsou mrtví, případně jsou někde v Evropě, že jo, protože u nás, jako myslím, střední, východní, západní, to je úplně jedno, prostě v Evropě, jo, je jich tady, nevím, troufnu si říct 5-6 milionů, jo, takže bohužel prostě Ukrajina, myslím si, že se nespamatuje a bude se to táhnout zase dál. Jo, teď budeme si zase za rok říkat výhled na další rok pro Ukrajinu. Jo, kdo to zaplatí? Jo, kdo to bude platit? No my to budeme platit, to je snad každému úplně jasný. Nicméně těch 50 miliard eur Evropské unie, ten balíček, tak ten má být poskytnut na takzvanou obnovu Ukrajiny. A zajímavý je, že Němci mimo tenhle ten balíček, tak tam teďkon taky poslali nějaký větší obnos, já už si nepamatuju přesně kolik, ale pár desítek milionů eur tam poslali, nebo možná něco přes 100 milionů eur, 106 milionů. 106 milionů eur tam poslali a já jsem se tomu musel hrozně smát, já už jsem to říkal v rádiu. Oni to poslali hlavně na to, aby jim fungovala energetika. Jo? Což mi přijde docela absurdní, protože Němci si, nebo německá vláda nechala vlastně zlikvidovat německou energetiku, že odstavila ty jaderné elektrárny a podobně. Ale sama posílá 106 milionů eur na Ukrajinu, aby si udrželi jejich energetiku tam. Já nevím, jestli je to z nějaký prozíravosti, kdy Němci samozřejmě s tou energií to mají hodně špatně. Oni byli vývozci elektrické energie, teď jsou čistí dovozci, nevyváží vůbec nic. Ale jestli oni to taky neudělali proto, že i ta evropská síť elektrická je propojená i s tou ukrajinskou, tak aby si pojistili z té Ukrajiny právě tu elektřinu teďkon na zimu. A to je další věc, kterou jsem chtěl ti říct, že teď nedávno proběhlo zvláštní zasedání v Evropské unii nějakého krizového výboru. A to z důvodu, že hrozí velký riziko nedostatku ropy a benzínu a nafty v Evropské unii na tuhle tu zimu. Oni to teda odůvodňují těmi konflikty v těch zálivech, že teď jsou tam právě taky nějaká situace, je tam prostě bezpečnostně kolísavá, takže to může mít právě dopad na to, že se sem ty suroviny nedostanou. Nicméně já tam vidím spíš spojitost v tom, o čem bychom se tady bavili už někdy před víc jak půl rokem. Myslím, že to bylo v září, kdy oznámilo Rusko a Saudská Arábie, že snižují radikálně těžbu ropy. Jo. Ale nevím, tam já až tak daleko jako nevidím.
to každý toho obchodník v uvozovkách využije, že jo? Protože se nebavíme o obchodníkovi z pekárny nebo z večerky. Tady se bavíme o nadnárodních společnostech, který jakoby jakýhokoliv konfliktu využijou jenom kvůli tomu, aby mohli co nejvíc toho vytěžit, protože to je jejich hlavní smysl, že jo, no profito. Jo? Oni tady nejsou proto, aby tady, já nevím, Toníkovi natankovali auto po 10 koruně. Jo, tady jsou jakoby z toho důvodu, aby na Toníkovi vydělali a aby Toník co nejvíc jezdil, že? To je jediný jejich v podstatě smysl, jo? Takže myslím si, že částečně je to takhle, jo? Protože jako komoditně si myslím, že ten trh je dost velký na to, aby Evropa měla všeho dostatek, a když by Evropa byla trošku rozumná a záleželo jí na svých občanech, jo, tak by ty ceny samozřejmě stáhla, stejně tak jako Česká republika, energetika. Jo, to je prostě tragédie. Jo. My jsme se o tom bavili už před rokem, jo, na začátku vlastně nějakého toho vůbec rusko-ukrajinského konfliktu, tak už byl vlastně plán, že si udělají z Ukrajiny energetickou velmoc, jo, takovou tu dojnou krávu, jo, která v podstatě bude mít energetický cecíky, tak aby se všichni jakoby na západě a my na středu jako nažrali. Jo. Ale já si myslím, že tohle není úplně ta správná cesta. Jo. Já si nemyslím, že je dobrý vtrhnout do cizího státu, v podstatě ho skonfiskovat, zprivatizovat na základě nějakých úroků a dluhů, jo, a pak si z něj udělat dojnou krávu na levnou pracovní sílu, na levnou energetiku, na levné potraviny a tak dále. Teď tady máme jejich kuřata plný salmonely, máme tady nějaký, že jo, obilí, který je s různýma pesticidama, který snad se nikdy ani v historii tady nepoužívali, anebo jsou prostě tak zakázaný, že už se o nich ani neví. Jo, tak tohle není podle mě ta správná cesta. Jo, tohle prostě je špatný. Jo. A nejhorší je, že v podstatě ta oběť toho, což je Ukrajina, tak si to sama neuvědomuje. Je to, jo, tak. Jirko, pojďme teď k tomu tématu těch oslav 28. října. Pojďme se vrátit o pár dní zpátky do Vladislavského sálu na Pražský hrad a pojďme si trošičku rozebrat ten projev, který tam měl tedy jejich prezident Petr Pavel. Já jsem ten projev trošičku prostříhal, protože jsem z něho vybral takový nejzajímavější pasáže. A jako první bych chtěl podebatit o tom výstupu jejich prezidenta týkajícím se vstupu České republiky do NATO a do Evropské unie. Tak já pustím kratičký záznam. Soustřeďme se ale více na úspěchy. Právě na rok 1918 nebo 1989, ale také na vstup do NATO v roce 1999 a rozhodně na náš vstup do Evropské unie v roce 2004. Jirko, považuješ vstup do NATO a do Evropské unie za úspěch České republiky? Tak já teda jsem ten záznam neslyšel, protože já to neslyším, to, co tam pouštíš, jo. Ale nevadí. Já ti na tu otázku můžu samozřejmě odpovědět, protože jako pro mě, jako voliče, kdysi prvovoliče, jo, kdy jsem volil, že nechci, aby Česká republika vstoupila třeba do Evropské unie, tak se ten názor v podstatě moc nezměnil. Jo, trošku ta ryska, jo, ten jazyček se pohupoval jako doleva, doprava, jo, má to výhody, nemá to výhody, je to špatný, není to špatný, ale dneska vlastně po těch letech našeho členství, například v Evropské unii, tak já můžu říct, že to je prostě skandál. Jo, je to prostě chyba,
protože Evropská unie se vyvinula úplně do něčeho jiného, ale tudíž teda do toho supranacionálního státu, to znamená toho velkého jakoby jednotného státu, kam se vyvíjí. Jo, já když jsem si čet před asi 10 lety učebnici o Evropské unii, tak to tam bylo napsané. Jo, takže oni už od začátku prostě ten supranacionální stát tvoří, jo, jenom my jsme si toho asi nevšimli, nebo jsme si to neuvědomili, jo, že prostě opravdu tady se utváří něco, kam asi pravděpodobně jsme nechtěli. Jo, to je něco, jako kdyby jsme se ptali, chceme se stát součástí Polska, jako Česká republika? No asi ne, nechceme se stát přece součástí Polska. Proč? Jo, jsme vlastní stát, že jo. A máme svoji nějakou kulturu, máme svoje hranice, máme svoji tradici, máme svoji vládu, máme svoje občany a tak dále, můžu pokračovat do nekonečna. Jo, a to je to, co stát dělá státem. Jeho suverenita, jeho identita, jo, podoba jako taková. A to v Evropské unii se ztrácí. Jo, to je jenom pozérství. Jo, něco jako Česká republika, cukrová velmoc. To je pozérství. My žádný cukr nemáme. To je nesmysl, to už je dávno zničený, zlikvidovaný. To jsou nostalgické vzpomínky jakýsi na něco, na co český stát může nebo mohl být hrdej. Dneska už to není pravda. Jo, takže stejně tak, dneska Evropská unie není vůbec pravda o tom, že je to volný pohyb zboží, peněz, jo, a lidí. Jo, o tom už dneska Evropská unie není. Dneska Evropská unie je o tom, dejte nám prachy, vezměte si migranty, přijměte naše implementace a vykonávejte naše nařízení, věnujte se genderové problematice, jo, znásilňujte svoje děti nějakou indoktrinací, prostě kterou my vám tady dáme, tak o tom dneska je Evropská unie. Už není o těch základních klíčových jako věcech, na kterých byla postavená. Jo? A co se týká NATO, bohužel nedokážu úplně posoudit. Jo? Ne, že bych nechtěl, ale z objektivního hlediska si myslím, že nedokážu na takový odbornosti jako o tom mluvit, že nechci to moc posuzovat. Jo, já to můžu posoudit tak maximálně z pohledu jako já, občan, tak pro mě NATO má dva významy. Jo, jeden význam, když nám bude ouvej, nikdo nám nepomůže. Jo, pomůžou nám, až když budeme v podstatě na konci cesty bezbraný a zničený. A druhá myšlenka, která mě tak nějak jako napadá, je, když si třeba Spojený státy někdy dobrodružství, ať je to Irák, Afganistán, nebo tak my se k tomu jako připojíme, jo, že budeme vlastně bojovat a prolívat jako krev našich vojáků za cizí zájmy. Jo, a to je tak asi všechno z představy o NATO, jo, bez ohledu na peníze, protože samozřejmě Evropská unie nás stojí 1% HDP, což jsou teda asi 4% z vybraný DPH. Mm-hmm. NATO nás stojí jako zbrojení, jako takový 2% z HDP, což jsou další třeba, já nevím, 6% DPH, takže celkově 10% z vybraného DPH na nás, na občanech, tak stát vyvede do Evropské unie a do NATO a do zbrojení. Jo, a to je všechno. A víc, jako já k tomu nemám co říct, protože tomu nerozumím. Jo, já jsem jenom hloupej člověk, který vysílá na alternativním rádiu. Takže jestli někdo opravdu má jinou představu o tom, jak Evropská unie funguje a jak je úžasná,
No tak na mainstreamu mu to rozhodně vysvětlí, protože tam tomu všichni rozumí přece. Jo, nic se nezdražuje, nic se neděje, všechno je v pořádku. Jo, naopak, jo, Česká republika je na tom líp, než kdy byla a tak dále. Jo, takže to ať si každý posoudí pak sám, no. Přesně tak. My u té otázky na to zůstaneme. Já tady mám další ukázku. Bohužel nevím, proč ten záznam neslyšíš. Já zkusím, aby si ho slyšel, tak nastraž uši a pozorně poslouchej. Vědomí, že jsme součástí nejsilnějšího obranného uskupení na světě, které budí skutečný respekt a ve kterém máme rovnocenný hlas s našimi spojenci, je základem naší jistoty. Zároveň se ale nemůžeme spoléhat jenom na vnější záruky našich spojenců. I v NATO totiž platí nejdříve sami a pak společně. Proto musíme posilovat naši bezpečnost především vlastními silami. Tak, Jirko, já nevím, jestli jsi to teďkon slyšel. Jo, slyšel. Ale... No, takže potvrzuje vlastně v podstatě to, co jsem tak nějak jako předtím už nakous. Přesně tak. Mimochodem, já nepovažuji vstup do Evropské unie v roce 2004 jako za úspěch. Já to považuji za proces, který v podstatě proběhl. Nepovažuji to za úspěch hlavně z toho důvodu, že do Unie, do které jsme vstupovali v té době, tak to byla Unie, kde bylo nám zajišťováno a kde jsme byli ujišťováni, že se nikdy nestane to, co se stalo o několik let později, a to, že bude podepsána Lisabonská smlouva, kdy v podstatě ta Lisabonská smlouva nahradila Evropskou ústavu, která by pod tím pojmem neprošla. Takže ta unie, do kterými jsme vstupovali, měla být úplně jiná. Ta vize byla opravdu založená na spolupracujících suverénních státech. Nebyla to unie, která byla slibována jako centralizovaná a řízená z jednoho místa a jednou nebo jedněmi strukturami. Co se týče vstupu do NATO v roce 1999, tak zde to vidím jako velký neúspěch. A to z toho důvodu ne ani tak, že jsme do toho NATO vstoupili jako fakticky, spíš jako to načasování. Protože tuším, že to bylo 10 dní po vstupu České republiky do NATO, kdy NATO bez mandátu OSN začalo masakrovat a bombardovat Jugoslávii. Do dneška v podstatě nikdo nebyl na té straně tohoto pro mě naprosto šíleného a nepochopitelného útoku, a zejména zbytečného, a zejména na civilisty veden k zodpovědnosti. Naopak, ti, kteří stáli za bombardováním Jugoslávie v roce 1999, tak jsou do dneška vyznamenáváni a společensky, řekněme, vyvyšováni, z čehož teda mi nyní zrovna dvakrát nejlépe. Každopádně jedinej, kdo se za to omluvil, za to bombardování, za to, že Česká republika umožnila tento vlastně toto bombardování, ty přelety nad naším územím a podobně, tak byl Miloš Zeman.
jinak nikdo už to dneska v podstatě vůbec neřeší. Takže já to jako za úspěchy ani jedno, ani druhý moc nepovažuji. Nemyslím si, že by se nějak naše bezpečnostní situace změnila, kdyby jsme dnes v NATO nebyli. Ale já nejsem bezpečnostní expert, takže nemůžu zase až k tomu tolik říkat. Co kritizuji, tak jsou právě různé historické kroky NATO, kdy NATO se přezdívá jako obrana aliance, přitom ten rok 1999 nám velmi dobře ukázal, že je to i aliance útočná. To je první věc. Jinak, Jirko, ještě v tom jeho proslovu zaznělo, že i v NATO platí heslo nejdříve sami a pak společně. Mně to připadá v podstatě, jako kdyby jsme my tady to NATO, nebo ten vstup do toho NATO, měli jenom jako nějakou symboliku, ale když by spadlo do průseru nějakýho, tak bychom se stejně museli spolehnout sami na sebe. Já nevím proč, ale mě prostě to tak jako z úst toho jejich prezidenta vyznělo. Mimochodem, nevím, proč zrovna on říká v té souvislosti nejdříve sami a pak společně, a že se máme postarat jako o i o vlastní bezpečnost nějakým způsobem sami. Nevím, jestli nám nějaký F-35, kdy první z nich dorazí až v roce 2035 do republiky, a který jsou tuším třikrát dražší, než za jaký peníze je dostal Izrael. Nevím, jestli toto je to, spadá pod to heslo nejdříve sami. Každopádně tady byla velká, myslím si, že velká chyba, že došlo k destrukci armády a že v podstatě my dneska fakticky žádnou armádu nemáme. Já nevím, jestli 35 tisíc lidí, členů armády se dá považovat za armádu. Takže pro mě prázdná slova a ani NATO, ani EU opravdu ty vstupy do těchto dvou subjektů nepovažuju za nějaký velký úspěchy. Vůbec ne. Oni ty jeho slova nebyly úplně prázdný, oni byly právě až moc plný. No, diví, tady jde vidět právě to, že nemůžeme se spolehnout na to. On řekl v podstatě, nemůžeme se spolehnout na to, že nás zachrání. Musíme se nejdřív postarat sami. Jo, teď by někdo měl vylíst chytrej a říct, no dobře, a jak se teda postaráme sami, když teda žádnou armádu nějak extra nemáme, nebo máme, ale tak možná na den, na dva bojů, jo, tak na to by asi už horko těžko hledal odpověď, ale v té druhé části on na to odpověděl. On řekl v podstatě, že my musíme financovat nejdřív jakoby svoji nějakou jakousi armádu, kterou teda proměnili ze skutečné armády jenom na výzbroj nějaký antikvariátní techniky vojenský, kterou v podstatě my někde jakoby pozbíráme. Jo? Tu nějaký Gripeny ze Švédska, tu nějaký starý Leopardy, Made in 1939, jo? Prostě nějaký jo, nebo jo, prostě nějaký tyhle archivní techniky, které už se Americký vrtulníky bez koleček.
Jo, jo, přesně tak. Prostě samý takovýhle jakoby kvalitní stroje si pořídíme za peníze světa, jo. My v podstatě jsme bohatí na to, aby jsme financovali celý svět a kupovali vlastně jejich techniku, kterou oni chtějí vyřadit. Jo. Samozřejmě ještě dáme za ní daleko víc, než by dal kdokoliv jiný. Ale hold, prostě Češi jsme takový jako srdcaři, že prostě zaplatíme rádi každému 200-300%, byť za odpad. Jo? To nemusíme chodit daleko, stačí se podívat do prvního supermarketu na potraviny. Jo? Takže ještě je... vojenský technici. Jo. No. No, jo, jo, takže prostě kupujeme si tenhle ten antik a on si myslí, že na základě tohohle postavíme nějakou teda armádu, která by se bránila a pak teda, když už nás teda vybombarduje nepřítel, zlikviduje, tak jako zlikvidovali třeba Jugoslávii, jak si říkal, no tak pak teprve někdo nám přijde pomoc, jo. A jak nám přijde pomoc? Asi jako Ukrajině, že jí přijdou, rozdělí si ji na nějaký pásma, jo, a řeknou tak, a tohle je naše a tohle my budeme opravovat a vy tady budete dřít a odvádět desátky. Jo, tak jestli na to přijde v takovejhle okamžik, tak v tom případě teda na to vůbec nemusí ani chodit. Jo, protože to už pak jakoby postrádá vůbec smysl. Jo, a když se na to podíváš, tak jak se na to postavilo kdy v historii za svoje členy? Jo, já si nespomínám. Já se nespomínám. Takže uvidíme. Jo, třeba nevím. Uvidíme. No a přerušil jsem tě, takže ti vracím slovíčko. Úplně v pohodě, Jirko. Já jsem jenom nechtěl, aby si mluvil zatím o těch potravinách. K tomu my se taky dostaneme, protože to byla jedna část projevu, která se mi opravdu velice nelíbila. Ale... pojďme si to poslechnout konec konců. Unie dává lidem příležitosti, jaké jsme nikdy neměli. Naše firmy mají k dispozici volný trh, který je 45krát větší než ten český. Na něm mohou prodávat své výrobky za stejných podmínek jako u nás doma. Společný evropský trh také dává práci lidem v Česku. A ti, co to chtějí zkusit za hranicemi, mohou bez omezení pracovat ve kterékoliv ze členských zemí. Tak, Jirko, já myslím, že tohle je takový sousto pro tebe. Doufám, že jsi to slyšel. No, neslyšel. Je to prostě úplně... Nevím, já se vařím prostě, protože prostě když slyším takový nesmysl, že mezinárodní obchod před Evropskou unií neexistoval a že zaměstnanci v podstatě necestovali v rámci světa nikdy před Evropskou unií, tak já už nevím, jestli si mám ťukat na hlavu anebo zavolat jako pro něj nějakou záchranku, protože faktem je, jo, že mezinárodní obchod probíhal vždycky, jo, prostě od jak tě živa, jo, různý, že jo, obchodní stezky, když my jako Česká republika, tak jsme prošpikovaný všemožnýma obchodníma stezkama vybudovanýma od Itálie přes Německo, dálnej jeho východ, jo, prostě tohleto opravdu fungovalo i bez Evropské unie a to, že my máme možnost prodat něco do světa za stejnou cenu, no tak to snad jako nemusím ani komentovat, teď to je naprosto jasný, když chci prodat chleba za 50 korun, tak ho prodám za 50 korun a je mi jedno kam, jestli do Čech, do Polska nebo do Německa, teď přece v tom není hlavní prim Evropské unie, jo, jestli někdo má takhle primitivní pohled na Evropskou unii, že je to dobrý, jo, že je to z důvodu toho, že my jsme nějaký untermensch pro Evropskou unii, že my jsme nějaká levná pracovní síla a nějaký ty pitomci. K tomu se ještě dostaneme. No, prodávají všechno za pár korun. Jo, on nás v podstatě jakoby úplně degradoval na nějakou spodinu Evropské unie.
jo, která má to štěstí, že může být tady nějaká fabrika na kliky a fabrika, já nevím, na nějaký hlouposti, montovna, jo, a dodávat do světa tyhle ty věci. Teď je to právě naopak. Oni nás potřebují, ne my je. My si trh dokážeme řídit sami. Jo, ale oni bez nás nemají na tom trhu co prodávat. Já nevím, v který Evropské unii teda jejich prezident Pavel momentálně žije, ale docela se divím tomu, že si jaksi neráčil povšimnout, že v Německu, na který je mimochodem náš trh závislej, tuším snad z víc jak 80%, co se týče vývozu, takže tam dochází k masivní deindustrializaci a že tím, že my vlastně jsme tady už přišli, že jo, o náš průmysl tak, jak jsme ho mývali a o tu výrobu, co jsme mývali a v podstatě jsme státem montoven. Takže tohleto je docela teďkon i tady u nás v České republice nahnutý. Já teda nechci malovat čerty na zeď, ale jestli to s tou deindustrializací půjde v tom Německu takhle dál, tak za chvilku ty montovny taky, nebo většina z nich, může velice snadno pozbít v podstatě svojí existence. To za prvé a za druhé, jak říkáš, tak ano, ten volný trh tady je, ale pozor, ten takzvaný volný trh není už trhem svobodným, nýbrž trhem, který je silně ovlivněn aparátem z Bruselu. A v tom je obrovský rozdíl. Jirko, jak by si popsal dneska to tržní prostředí jednoduše? Ty máš obrovskou pravdu, jo, a uhodil si hřebíček takzvaně na hlavičku, jo, protože vem si, že my jako Česká republika jsme se právě toho průmyslu v rámci vstupu do Evropské unie zbavili. Jo, protože ty mechanismy fungují tak, že Evropská unie má nějaký kóty a kdo jak si kde vyštěká v Evropské unii, tak ostatní pak dodržují. To znamená, vy Češi zlikvidujte svůj cukrovarenský průmysl, zase se k tomu vracíme, protože Polsko potřebuje prodávat cukr. Tam se prostě cukr nevyrábí a my potřebujeme, aby Polsko ho vyrábělo, takže vy Češi si to utlumte a zlikvidujte. Jo? A tímhle jakoby pak jejich prezident v podstatě argumentuje výhody členství Evropské unie. Já nevím teda, jaký výhody konkrétní vznikly České republice. Jo. Která země se zbavila svýho nějakého průmyslu nebo jeho části pro Českou republiku? Jo? Teď jako nastává ticho, hledám v paměti, ale nemůžu si na nic bohužel vzpomenout. Jo? Krom toho teda, že si z nás udělali prostě takový jakýsi blbečky v rámci Evropské unie. Jo? A takhle přesně funguje to tržní prostředí. Evropská unie určuje, kdo a kolik toho bude vyrábět a jediný, co v rámci Evropské unie ty jako stát můžeš, je, že nakupuješ a prodáváš. Jo? Takže vlastně průmysl, ten máme zlikvidovaný. A jediný, čím jsme se stali v rámci Evropské unie, takže jsme burziáni, jo? Takzvaný. My někde nakoupíme, někam prodáme. Jo? Někde zase prodáme a někde zase nakoupíme. Jo, a jediný, co to má za efekt, je třeba vývoz brambor,
třeba nebo cibule ze Španělska do Holandska a z Holandska do České republiky. Z České republiky vývoz třeba vepřovýho masa do Španělska k porážce a pak zase cesta kamionem třeba do Francie k finálnímu zpracování. Pak se to vrátí jako bumerang, jako maso do Německa, jo, případně i k nám. Jo. Takže takhle bohužel funguje Evropská unie. Jo. Není na ní nic ekonomického, jako nějak výhodně ekonomického. Není tam žádná ekologie. Tady se nedá bavit vůbec o nějaký ekologii, pokud brambory najezdí víc kilometrů než my třeba za 10 let dohromady. Jo, tak to si myslím, že nic ekologického na tom není. Jo, a ekonomicky výhodný to taky není. Protože ty, když půjdeš do obchodu, tak dáš za cibuli 40 korun. Jo, což je něco nemyslitelného. Stejně tak jako za brambory. A tak dále. Protože ta cena je uměle navyšovaná a Evropská unie bohužel s tou její distribucí tady těch všech věcí naprosto selhává. Naprosto. Pojďme na další bod a ten mě teda úplně nadzvednul ze židle. Ten se týká takzvaných EU pravidel. Dobře poslouchejte. Společná evropská pravidla nám garantují nezávadnost zboží a potravin, které se k nám dovážejí. Jejich výsledkem je i výrazně lepší životní prostředí nebo ochrana práv jednotlivců v digitálním světě. Já opravdu nevím, kdo mu psal tenhle ten ideologický projev, ale tolik nesmyslů během těch, já nevím, kolik to trvalo, během těch 21 vteřin jsem snad v životě ještě neslyšel. Takže za prvý, co se týče kvalitních potravin, ty jsi to tady zmiňoval, co taková mouka z Ukrajiny, kterou některé členské státy Evropské unie kvůli tomu vysokému podílu těch pesticidů a těch škodlivých látek prostě zakázaly. Jo? Ale v některých státech se prodávat může. To jsou ty kvalitní potraviny. Když se podíváme na takovou Nutellu, její složení v České republice, její složení v Německu, tak je to naprosto markantní, a to i kvalitativně markantní rozdíl. Tady jsou rozdíly v potravinách, to je dlouholetý téma, dlouholetý problém, se kterým my se tady potýkáme. Ta kvalita potravin v České republice je na rozdíl od kvality potravin v Německu prostě naprosto katastrofální. Ano, jsou tady dostupné kvalitní potraviny, ale za ceny, které si člověk asi jen tak nemůže úplně po každý dovolit. Takže tohleto, to je něco, co jako jsem nevěděl, jestli si náhodou jejich prezident už nezačal dělat tady trošku z lidí blázny. Ty potraviny mě to opravdu nadzvedlo ze židle. A to, že nám zajišťuje Evropská unie, že máme stejně kvalitní potraviny tady, tak je prostě naprostej nesmysl. Není tomu tak. Za druhé, co se týče jak on to tam říkal, digitální ochrany nebo ochrany v digitálním prostředí, tak jestli tím měl na mysli ten obrovský cenzorský podvod Digital Service Act a jestli tím měl, jestli do toho tedy i spadají výhrušky paní eurokomisařky Jourový, že tady zruší Twitter, protože Elon Musk si dovolil prohlásit, že
podstatě ctí ty principy svobody slova a projevu. A paní Jourová k tomu prohlásí, že ale tady musí docházet k určitým omezením a že to nemůže být absolutistický a podobně, tak paní Jourová asi zapomněla, že my na škodlivý obsah nebo na sdílení škodlivého obsahu, jako je podpora terorismu a pornografie a dětský a podobně, kterou ona se tak strašně hájila, takže to stejně máme v zákonech, že to je protiprávní. Takže na to taky Evropskou unii rozhodně nepotřebujeme. A rozhodně tady nepotřebujeme další cenzorský aparát, který nám tady bude dohlížet na to, co se smí a co se nesmí říkat, psát, sdílet a hovořit. Samozřejmě já souhlasím s tím, že některé věci musí mít určitý hranice, ale to, kam až to dotáhla Evropská unie, tak opravdu tak daleko my nechceme, protože to už bychom zase byli zpátky před tím rokem 89 a možná, že ještě zpátky před rokem 45, jo. Takže opravdu tohleto, já nevím, jestli zrovna takhle obhajovat teda Evropskou unii, tak to pardon, ale to opravdu ne. Jirko, jestli k tomu máš nějaký komentář? No, jako mám. Já jsem vůbec nepochopil, jak on s potravem přeskočil na digitalizaci. To je prostě kouzelník. To je něco jako za sedmero horami, za sedmero řekami, blablabla, konec pohádky. Aha. Jo, takový skok prostě, jo, a žili šťastně. Takže nevím, kde bych začal. Takhle, co se týká té digitalizace cenzury, tak to je naprosto jasný. Jako nejsme ve 13. století, myslím si, že většina států Evropské unie tak má v podstatě jakoby obdobný, jo, trestní zákoníky, ve kterých jsou určitě specifikované problémy a nějaké jakoby trestní činy, které by se neměly zobrazovat. Takže opravdu ano, my nepotřebujeme žádný nadnárodní nebo mezinárodní zákon nebo klíč k tomu, jak a koho cenzurovat. Jo, to je naprosto, naprosto jasný, naprosto logický. Jo, opravdu nám stačí jednoduše náš trestní zákoník. Pokud někdo dělá něco protizákonného, no tak bude potrestán. Potrestán rovná se v podstatě zároveň cenzurován. A tím jsme skončili. Od toho nepotřebujeme opravdu Evropskou unii. O potravinách, tak to je kapitola, prostě tady bychom mohli sedět týden a bavit se. Jako něco nejvíc zaráží na tom, tak je opravdu ten import té toxické pšenice z Ukrajiny. Jo, za A. Ukrajina není členským státem Evropské unie. Jak to, že Evropská unie nebo její státy jsou v podstatě jakoby tak nějak potajmu nucený k tomu, aby odebírali pšenici od Ukrajiny. No samozřejmě, aby podpořili jejich ekonomiku a nějakým způsobem je drželi nad vodou, tomu já rozumím. Ale na druhou stranu, jak ta kontrola teda potravin funguje, když do Evropské unie vpustí jedovatou pšenici? Jako to, že se na to přijde, no tak jasný, tak přijde se na to. Je nás tady 27 států, takže jeden určitě na to nějak přišel. Jo? A největší sranda je to, že vlastně Ukrajina žaluje ty státy, kteří nemají zájem o tu pšenici. Jo? Ukrajina přijde a řekne, no vy nechcete odebírat naší pšenici, my vás zažalujeme, my to tady řekneme v Evropské unii, ať vás potrestají, protože vy jste, já nevím, zlí, xenofobové, jo, já nevím, rusofilové, protože nechcete jíst jedovatou pšenici, jo, a proč nechcete jíst naše salmonelou prolezlý vajíčka, kuřátka, kde tím nic není,
Jo, a v Evropské unii pak vyleze právě taková chytrá bytost, jako je tady Jourová a podobný, který řeknou, a když to nevadí, že to kuřátko má salmonelu. Jo, stačí, když to kuřátko si pořádně upečete a tu mrtvou salmonelu můžete sníst, protože ona, když je mrtvá, tak už vás neprožene. No tak, kde to žijem? Jako když tohle je horší, jak ve středověku. Aby nám tady nějaký kretén vyprávěl, že máme jíst jako nemocný zvířata, teď i pralidi, jo, nebo vůbec neandrtálci, by si nedovolili sníst nikde nějakou mršinu, protože ví, že by je to třeba zabilo, že, v tu dobu. Jo, tak my dneska v 21. století se necháme radit od nějakých idiotů, jak máme jíst, co máme si kupovat a v jaký kvalitě to máme mít. Jo, ty kvality potravin na západě jednička, na středu, což je tak nějak Německo a tak dvojka, a my máme tak maximálně trojku. Někdy dvojku. Hmm. A to si musíme ale pořádně připlatit. Hmm. Jo. A nebo si ji koupit u soukromých farmářů. Ale zase soukromí farmáře Evropská unie opravdu nepotřebuje. Protože oni chtějí řídit ten průmysl, jo, s potravinama. Kdo, kde, jak, co bude vyrábět. Oni nepotřebují, aby jsme měli malý farmáře a aby v podstatě nás živili. Jo. To není v zájmu Evropské unie. Tak oni to... Jo. Oni to s těma potravinama a s tou kvalitou zjevně i vyřešili docela rázným, řekl bych, svérázným způsobem, a to zcela jednoduše. Krávy moc prdí, takže je vybijem. Prasata taky mají vysoký emise CO2, takže je vybijem. A nejenom CO2, oni i ty další plyny, které jdou, že jo, z té produkce a z těch zvířat, tak vlastně jsou taky škodliví, takže i z toho důvodu je vybijem. Takže v podstatě budete mít kvalitní potraviny, vy je budete mít tak kvalitní, že vy už je vlastně mít vůbec nebudete. V tom bude spočívat ta kvalita. Jo? A my vám natiskneme nějaký tady ekologický sajrajty, chemický na 3D tiskárnách, trošku vám to ochutíme a budete spokojený a šťastný. Takže takhle opravdu ne, jo, s EU tímto směrem opravdu ne. Dalším bodem, protože těch bodů máme ještě docela dost, tak jsou finanční prostředky a Jirko, to bude téma zejména pro tebe. Je to právě Evropská unie, která investuje nejvíc prostředků do vyrovnávání rozdílů mezi chudými a bohatými regiony. A to mnohem víc, než kolik vynaložily naše vlády z národních zdrojů. No. Co ty na to? Tak o tom, co říká, by se dalo pochybovat. Začnu tím, že je docela dost směšný, jak se naučil tu indoktrinaci, jo? Takovou tu evropskou, jo? Že se naučil říkat i takový jakýsi parafráze, jo? Že Evropská unie nás nic nestojí, a že jenom dává, jo? A tak dále. A zbytek jsem i zapomněl, jo? A přitom to byla věta, já nevím, o pěti slovech, ale je to tak prostě tak trapný, že si to ani nepamatuju, co říkal. Na druhou stranu, jo, my přispíváme do Evropské unie. Jo, jak jsme se bavili, když to bude 1% HDP, jsou to třeba cca 4% z vybraný DPH, což je poměrně hodně peněz. Jo. Já to neumím teď jako přepočíst přímo na miliardy, ale prostě je to hodně peněz. A na druhou stranu, co nám Evropská unie v rámci těch peněz vrátí, je otázka na pováženou. Jo, jestli to jsou teda lavičky Václava Havla, jo, kde jedna lavička stojí 500 000, a nebo jestli nám Evropská unie vrátí ty peníze v rámci stavby rozhledny v údolí. Jo? Nemyslím v údolí jako
na kopci toho údolí, ale myslím dole, prostě na nejnižším bodu, jo, prostě stavby úplně o ničem, nebo lyžařský areál někde na jižním svahu, ideálně na Moravě, kde v podstatě ani sníh není, jo, myslím na jižní Moravě, jo, no tak tak jako to je návratnost opravdu jakoby strašná, nehledě na to, že za tuto daň toho, že oni nám teda jako nějaký peníze dají, tak si nás taky zavážou, že jo, je tam prostě ty financované projekty, třeba 5 let udržitelnost, jo, musí prostě to být podle jejich pravidel, které jsou opravdu hodně kontrolované. Málo komu, kdo bral evropské dotace, tak se stalo to, že by je nemusel vracet. Málo komu. Jo, protože přijdou kontroloři, udělají si jakousi soupisku, začnou škrtat a oni vám ty dotace prostě zase jakoby si vezmou nazpátek. A jediný, kdo z toho profitují, no tak samozřejmě to jsou obrovské firmy, jo, který na těch dotacích mají postavený biznis. Naprosto, natvrdo, takhle to je. Jo, já když budu chtít mít postavený biznis na dotacích Evropské unie, tak první, co mě zajímá, je, že přijdu do Evropské unie a řeknu, a na co máte teda dotace tady jako v rámci České republiky? A oni řeknou, no tak Andrej, máme tady dotace třeba na řepku. No a co udělám? Jo, jako Andrej. No začnu všude sypat řepku, že jo, bez ohledu na to, že česká ekonomika nebo český průmysl potřebuje něco jiného. Mně to zaplatí Evropská unie a stojí nám to za ty peníze? Stojí nám to, že si zlikvidujeme v podstatě jiný plodiny, jo, jakýkoliv jiný průmysl, jenom tím, že si vezmeme jakýsi, jo, stříbrňáky z Evropské unie? No já myslím, že ne, protože jako my, jako občané na tom členství nějakým způsobem nevyděláváme. Jo, jsou to ty velké společnosti, které na tom profitují. To, že někde se postaví knihovna částečně financovaná z fondů Evropské unie, jako budiš. Jo. Ale to je prostě několik zrnek písku. Jo, tady se vůbec nebudeme bavit o tom, že když někdo přispěje z Evropské unie 100 milionů na nějakou velkou stavbu, že to je nějaká velká částka. Teď to je blbost, když bychom vzali ty miliardy z těch daní, jo, který posíláme do Evropské unie, tak si to můžeme zaplatit sami a nemusí tam být vůbec ta cedulka hanby. Jo, že to bude postavený v rámci nějakých struktur, fondů, bla, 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 bla. Já teda na Evropské unii dotace žádný teda necucal, jo, já ani nevím, jak se to vyřizuje, ani nevím, že bych to kdy někomu vyřizoval nebo s někým, jo, prostě bohužel, jako to jde úplně mimo mě a myslím si, že takhle to má 90% lidí tohohle národa. Já jediný, co teda, aby jsme jenom nekritizovali, tak pokud se opraví dopravní cesty, pokud se investuje do dopravy, do nádraží, do železnic a tak dále, tak ano, ale ono toho zas až tak moc není a když v podstatě se vrátím k tomu, co jsi ty říkal, tak kdybychom ty peníze tam neposílali, jak si to můžeme postavit nebo nechat opravit za to sami. No samozřejmě, protože my máme svoji fondy, že jo, dopravní infrastruktury konkrétně. Jo, to je financovaný z našich peněz. Jo, to nejsou nějaký imaginární peníze, které přistály z Evropy. To je prostě nesmysl. Tak a teď ještě jednu věc, co se teda týče těch financí EU. Vrátím se do nedávné doby covidové. A jenom připomenu, že Evropská unie si vzala půjčku, která přesahuje 740 miliard euro. To si vynásobte 25. A za tuto půjčku ručí i Česká republika.
Takže tady nejde jenom o peníze, kterými z té Evropské unie dostáváme, ale tady jde i o společný peníze Evropské unie, za který proti pravidlům Evropské unie my ručíme. A jenom připomenu, že minulý týden v německém mainstreamu vyšla taková zajímavá zpráva, že Evropská komise nemá absolutně přehled a vůbec neví, kolik z těch peněz a kam ty peníze ty takzvaný covidový obnovy putují. To znamená, že tady je balík 740 něco miliard eur a nikdo neví, ani ta komise neví, kam ty peníze jdou a my za to ručíme. Takže já bych byl v tomhle ohledu, co se týče těch finančních prostředků z té Evropské unie, poněkud opatrnější. A více, než bych chválil, tak bych se spíše dotazoval. Protože 740 miliard euro není opravdu žádná legrace. Pojďme na další bod. V Evropě můžeme volně cestovat. Stejně tak můžeme svobodně studovat a všude v Evropě se cítit jako doma. Evropa totiž je náš domov. Tak, k tomuhle si něco povím já nejdřív. Tak za prvý, co se týče toho cestování. Můžeme si svobodně cestovat. Momentálně jsou hranice mezi Českou republikou a Německem hraniční přechod Černý les uzavřený. Směrem z Německa do České republiky nikoliv, ale směrem do Německa ano. Jedná se o politickou frašku samozřejmě. To zase vymyslela Nancy Faeserová, německá ministryně vnitra, aby politicky snížila tlak německé veřejnosti, co se týče přílivu ilegálních migrantů do Německa. Nicméně viděl jsem minulý týden na hraničním přechodě pěkně velkou kolonu stojících vozidel, kdy je němečtí policisté kontrolovali, každé vozidlo zastavili a v podstatě probíhá to tam tak, jak to probíhalo i před Evropskou unií. Takže to jenom o tom posunu. Ale ano, je to pravda, fakticky a prakticky můžeme se pohybovat po Evropské unii. Ale pozor, nesmí nám do toho přijít taková taškařice, jako je třeba právě ten covid, protože to potom nesmíme ani z okresu do okresu. To jsme tady neměli ještě, myslím, za žádného režimu. Možná, že když tady byl protektorát, tak tady byly takové určité omezení, ale jinak nikoliv, takže to, že se tu může studovat, no, jak kdo, jak kde, a taky je to otázka samozřejmě financí, kdo na to má. Potom bych se rád vyjádřil k tomu volnému pracovnímu trhu. Takže, my jsme vstoupili do Evropské unie v roce 2004. Já jsem do Německa odešel v roce 2006. A v té době bylo sedmileté embargo na pracovní zařazování lidí z nových členských států na pracovní trh v Německu. To znamená, že já, když jsem přišel
do Německa v tom roce 2006 a byli jsme tím plnohodnotným členským státem Evropské unie, tak jsem tam pracovat svobodně nemohl. Nebo takhle. Neměl jsem ten volný přístup na německý pracovní trh. Jedinou možností tehdy, což bylo povolený, tak byla možnost práce na živnostenský list. A nebo pokud se nenašel nějaký Němec a muselo jich být několik v pořadě, já už si nepamatuju, kolik to bylo, tak teprve potom jsem mohl být na omezenou jednoroční smlouvu. Tu jsem potom po nějaký době taky dostal. Bylo to byrokraticky velice složité, velice náročné a ten přístup byl naprosto odlišný, než tak, jak o něm hovoří tady pan prezident. Takže my jsme rozhodně při tom vstupu do té Evropské unie nebyli plnohodnotným členem. Alespoň ti občané České republiky rozhodně nebyli, nebo takhle, byli považováni za občany druhé kategorie. To je jen taková vzpomínka, dneska už je to samozřejmě jinak, dneska už ta práce, pokud ta práce je, tak je dostupná tedy každému, tak jak si kdo najde po té Evropské unii. Já to považuji za dobrou výhodu, stejně tak jako možnost toho cestování, stejně tak jako možnost toho volného trhu, ale co považuji za naprosto fatální, tak co se týče těch hranic, že nám nebylo slibováno, že zůstanou otevřený do kořán i vnější hranice té Evropské unie. To nám nikdo neřekl, že tady budeme přijímat statisíce a miliony imigrantů z Afriky a z dalších zemí. To nám nikdo neřekl, ale k tomu se ještě dostanu, protože pan prezident to tam taktéž zmínil. Samozřejmě pojďme dál, protože to je na další. Jirko, ty se k tomu, když tak ještě taky samozřejmě vyjádři. Jo, no tak pan prezident tím méně bystrým vlastně řekl, že žijeme v Evropě. No kdo by to byl řekl, že jo? Myslím, že ten, kdo zažil zeměpis základní školy, nebo ani to nemusí vlastně, tak vlastně ví, že v té Evropě opravdu jsme. Jako já můžu potvrdit v podstatě jenom to, co ty říkáš. Jo. Já vím, že bylo jako Arbeitsfremde, byly velký jakoby protesty v Německu a možná ještě třeba i budou. Nicméně, co bych chtěl říct k tomu, problém není v tom, jestli jsme v Evropské unii nebo nejsme. Jo. Problém je v tom, že ten, kdo chce jít pracovat do zahraničí, no tak musí ovládat jejich jazyk. Mm-hmm. A když ho ovládá a líbí se mu tam, no tak tam jde pracovat bez ohledu na to, jestli si musí vyřídit jeden papír, anebo si ho nemusí vyřídit. Jo, to nic jiného není, protože u nás taky pracují mraky Ukrajinců, mraky Asiatů z různých částí světa a tak dále. Ano. A překážky neháže, oni si to vyřídí na cizinecký policii a fungujou. Takže v tom jakoby opravdu netkví asi úplně výhoda té Evropské unie. A co mě trošku jakoby zklamalo u prezidenta, já jsem myslel, že je větší eurohujer. Jo, on se tady plete v podstatě Evropskou unii v rámci volného pohybu v šengenském prostoru, jo, což jsou jakoby diametrálně
nebo ne úplně jako rozdílné věci, ale prostě jsou to dvě věci. Jo? Schengenský prostor a ty smlouvy můžou fungovat i mimo Evropskou unii. Krásným příkladem třeba Švýcarsko. Ano. Jo, tam kontrolujou, když chtějí, a když nechtějí, tak nekontrolujou. A to si myslím, že je nejlepší způsob, kterým bychom mohli fungovat, jo, v rámci Evropské unie. Ale teď se dostaneme k těm vnějším hranicím. Já o to, abys to pustil. Jo, že si říkal, že něco takového tam je. Než... Ono to tam přijde, Jirko. Ale teďkom přijde další téma a to je společná Evropa. Společný evropský projekt není bez chyb. Ale je to projekt, který má ty nejlepší motivace a cíle. My jsme jeho součástí a my také máme právo a všechny možnosti o něm spolu rozhodovat. Není to žádný Brusel, který rozhoduje o nás bez nás. Jsou to Slováci, Poláci, Holanďané, Dánové, Portugalci, Češi a všichni další, kteří společně rozhodují o naší společné Evropě. Ve vlastních rukou máme mnoho nástrojů, kterými můžeme podobu Evropské unie ovlivňovat správným směrem. Máme podobné šance jako všechny ostatní členské země. Nejsme to my a oni. Jsme Češi a jsme současně Evropané. Já se omlouvám, ale já se musím rozjesovat, protože tohle to už je... To je ta největší demagogie, to je ta největší demagogie, kterou já jsem kdy od něj slyšel. Tak za prvé, jmenoval tam Slováky, Poláky, Portugalce a já nevím co dalšího. A kde a proč pak nám jejich prezident Pavel zapomněl na Němce a na Francouze? A když teda zapomněl na ně, proč zapomněl na Italy? Proč nejmenoval ani jeden z těch tří zakládajících států toho původního evropského společenství, který dalo základ potom týhletý Evropské unii? Protože samozřejmě ti, co mu tvořili ten projev, tak jim asi bylo jasné, že pokud by Českou republiku začal srovnávat s Německem v tom smyslu, jak to dělal s těmi jinými státy, tedy v tom smyslu, že máme stejná nebo podobná ty možnosti, no tak to je úplná blbost. Německo v podstatě ovládá společně s Francií Evropskou unii. To ví dneska úplně každej. A to, co si odsouhlasí společně Německo a Francie, tak nemá zbytek státu absolutně šanci prostě tomu kontrovat nebo to nějakým způsobem zvrátit. To nejde, protože mají nejvíc, protože tvoří nejsilnější většinu v Europarlamentu. Evropská komise, Ursula von der Leyen, Němka, jako co to tady ten prezident, ten jejich prezident pro boha povídá? Co my tam zmůžeme s nějakýma, nevím, kolik jich máme, si 20 nebo 22 europoslanců proti těm 900 nebo 700, nebo kolik jich tam sedí? Vůbec nic. Ježíši Kriste. Tam záleží opravdu hodně na tom, jak tam dokáže být člověk jako ohebnej a dokáže teda přesvědčit, řekněme, nějak částečně svý kolegy, ale nějak zásadně směrovat nebo dávat noty tomu směru ty Evropské unie, no to absolutně nemáme šanci.
to prostě nejde. Podívejme se, co teďkon udělali právě v otázce migrace. Severský státy, Finsko, Dánsko, Švédsko, nevím, jestli je tam Norsko mezi nima, ale oni si udělali azylovou a migrační politiku bez ohledu na nějakou Evropskou unii sami pro sebe. Oni se sjeli v Kodani a prostě řekli ne a dost. Budeme tady teďkon deportovat, normálně natvrdo, budeme prostě deportovat. A dohodli se na tom, jak ilegální migranty budou deportovat na zpátky do zemí svých, do zemí jejich původu. Jo, takže kdyby to neudělali, tak by samozřejmě ty severské země, tak by samozřejmě se řídili, nebo museli řídit, nebo by se řídili zřejmě nebo zjevně těmi pravidly Evropské unie, těmi zásadami nenavracení a podobnými nesmysly. Ale oni to úplně odignorovali. Oni to úplně odignorovali. A co udělala Evropská unie? Co udělala Evropská komise? Ani necekli. Neřekli ani slovo, i když tento krok jde proti pravidlům právě Evropské unie. Tady se Evropská komise vozila po Maďarsku, po Polsku a i po nás, že jo, po Slovácích, za to, že tady nechceme vítat a přijímat a já nevím co, Maďary dokonce za to, že tam stavěli ty ploty a tak dále. Ale celý sever už toho má plný zuby. Celý sever už kompletně otočil v té migrační a azylové politice. Takže tady pan Petr Pavel, teda jejich prezident, tak ne, my rozhodně nemáme jako Česká republika téměř žádný slovo v Evropské unii. Nemáme. To můžou mít, já to uvedu na příkladu, to můžou mít pouze silní státníci, pokud se dohodnou mimo Evropskou unii, respektive mimo Brusel, ne mimo Evropskou unii, ale mimo Brusel, mimo ten bruselský aparát, s dalšíma vlivnýma politikama. Ten příklad toho severu jsem teď jmenoval, ale já můžu jmenovat ještě jeden příklad, když Babiš měl schůzku s Emmanuelem Macronem a domluvili se, že protože tam je společný zájem samozřejmě, domluvili se na tom, že bude jaderná energie uznána alespoň dočasně jako zelená energie. A přesto prostě vlak nejel. A co zbylo Evropské komisi? Nezbylo jí nic jiného, než to prostě uznat. Protože ani Česká republika tehdy, ani Macron, ani Francie, jakožto atomová velmoc, tak se nechtěli vzdát jádra. Proč by to taky dělali? A vyjednali to dva lidi, dva státníci. Bez nějakého evropského parlamentu, bez nějakého aparátu, bez nějakých dlouhosáhlejch byrokratických sporů táhlejch, prostě řekli ne. Prostě my jsme se tak dohodli, takhle to je a vy si s tím poraďte. No a Evropská komise to musela prostě přijmout, protože jistě nic jiného nezbylo. Takže takhle to funguje. Ale vzhledem k tomu, že tady máme teď Fialovu vládu, která je naprosto servilní právě tomu, bohužel, tomu bruselskému aparátu, tak takovýhle dohody nebo takovýhle postupy nepřipadají v úvahu a takovýhle možnosti se naskytnou samozřejmě
jen v určitých otázkách, ne ve všech. Takže a ještě jedna věc, já absolutně nechápu, jak si jejich prezident Pavel mohl vůbec tohleto dovolit potom, co vyšlo najevo, že už v roce 2021 nás Evropská komise nebo Evropský parlament společně s Evropskou komisí díky rozhodnutí Evropského soudního dvora zbavili v určitých otázkách práva veta. Takže druhý, my tady nejsme jako na žádný druhý koleji? Ne, my nejsme na druhý koleji, my jsme na té odstavné koleji v té Evropské unii. To je prostě můj názor. Tak Jirko? No, v zásadě samozřejmě souhlasím. Jo, já to vezmu jenom letem světem. Jo, trošku budu parafrázovat, učím si, poznáte je podle jejich ovoce. Jo, a co tím myslím? No, myslím tím, že se musíme podívat na naše teda týmy, družstva, který vysíláme do Evropského parlamentu, aby nám teda předložili to, co teda pro Českou republiku teda udělali. Jo, já myslím, že nastane taky velký ticho, jo, že za stolik věcí rozhodně nebude. Jo. Spíš si myslím, že ty europoslanci tak tam projdou nějakým očistným procesem, který je nastaví na tu vlnu té západní propagandy a tak dále, protože některý lidi se mění, jo, třeba Vizdechovský, jo, to je úplně, ten je úplně jak po lobotomii. Jo, já ho nepoznávám, stejně jako třeba Fiala a další, jo, to jsou taky prostě lidi, kteří s odstupem času několika let, tak v podstatě jakoby názorově člověk už nepozná. Jo, takže takhle asi očistný proces probíhá v rámci Evropské unie a já si myslím, že opravdu tolik věcí, co by Česká republika vyjednala, jo, pro nás, myslím, jako pro Českou republiku, tak myslím, že asi moc jich není, nebo minimálně. Jo. A jak říkal o tom, jakože blablabla, že můžeme házet klacky a tak dále, no tak to je právě toto právo veta, že jo, kterýho nás chtějí zbavit. Jo. Přece proč by členský země měly mít právo veta? Jako jo, proč by měl mít člověk v bytě vstupní dveře? Jo. To je naprosto, naprosto jasný. Jo, proč by někdo u soudu měl mít možnost se odvolat? Je to tak? Takže já trošku teď jakoby parafrázuju, trošku jakoby dvojsmysluju, ale já věřím tomu, že všichni naprosto chápou, jak to myslím. Jo, opravdu Evropská unie není úplně něco, kde by jakoby bylo český politický rejdiště a prosazovaly se věci ve zájmu České republiky. To prostě není pravda. Jo? A pokud nám seberou i to právo veta, no tak v podstatě už tam budeme dělat opravdu jenom stafáž, jo? Nebo nějakého portýra pro větší země, jako je Německo, Francie a tak dále, jo? Jak jsi říkal. To je pravda. No a k tomu severu, jak jsi říkal, tam jenom takovou drobnou poznámku. Jo? On asi někdo na severu se konečně podíval na křivku migrace, křivku porodnosti a křivku kriminality. Ano. A když si to dal jakoby dohromady, tak se zděsili a začali konat. No. Sice pozdě, ale jak se říká přece, no, držme jim palce. Přesně a tím tak. A tím to dopadne. Aspoň s tou křivkou kriminality. No. Tak v tom, v tom Švédsku, když jim tam bouchají bomby, jo, a je to tam jako takovým každodenním normálem, tak no to už je jasný, že asi jako s tím něco jako museli udělat, že? Švédsko se dobrovolně prostě proměňuje na různý takový destinace jako Bejrút a tak dále. Jo, a v tom, k tomu má opravdu nakročená celá západní Evropa. Ano. Když si vezmeš Německo, plácnu třeba, já nevím, 15-20 milionů nepůvodních obyvatel, jo, kteří eventuálně
jsou i věřící jiného náboženství a to jejich náboženství je daleko pevnější a poslouchá příkazy těch svých nadřízených, jo, nebo jasně, jo, těch prostě, který je formujou, takže můžou nastat velký změny prostě v těch státech, jo. Já myslím, že ty státy už se to začaly pomalu uvědomovat pod tíží reálných dat, jo. A to je právě to, ty křivky, o kterých jsem hovořil. Jirko, budeme pomalu končit, ale já mám tady pro tebe ještě jednu specialitku od jejich prezidenta, tak si ji poslechni. Naše ekonomika z části vyčerpala některé z původních výhod, třeba chuť Západu u nás investovat kvůli levné pracovní síle. No. To se obrací. Jo, to je prostě, to je primitiv. Jo, chceme být všichni v Evropské unii z důvodu toho, že jsme levná pracovní síla. Jo, to je ta naše výhoda. Jo, my jsme levní otroci, takže v pohodě, pojďte k nám. Jo, vy chcete o 10 korun víc na hodinu, no tak to my jdeme do Číny. A přesně takhle to ale funguje. No jasně, jako, jo, no jasně. Jo. A náš prezident v den vzniku Československé republiky, jako oslavy státnosti, jako státu, tak on řekne, že my Češi jsme nějaká levná pracovní síla, nějaký untermensch, a že si v pohodě tady nám můžou otevřít lágry, jo, montovny, ve kterých my budeme tady bouchat pro celou ten konglomerát Evropské unie, jo, za nejnižší prachy a v nejvyšší kvalitě, což je naprosto skandální, protože Česká republika vždycky měla kvalitní výrobu, ale neměla kvalitní výrobu založenou na tom, že tady dělají za poloviční mzdy. Jo, teď to je, no já nemám slov, to snad každý jako příčetný člověk, který tohle to slyší, o tohodle blázna vysloveně. Já nevím, jestli mu to psal počítač, kdyby byl tak chytrej, jo, aspoň, jo, a nefungoval jako gorila, která by tam přečetla ten projev úplně stejně za pár banánů, tak místo toho jeho týmu přihlouplýho, těch PR manažerů a všech jakých těchto darmožorů, který v podstatě berou prachy za práci, nula. Kdyby napsal do umělé inteligence, na internetu funguje, zadarmo dokonce, kdyby napsal, prosím, robote, napiš mi projev v den české státnosti a aspoň trošičku se přibliž třeba Tomáši Garriku Masarykovi, nebo Edvardu Benešovi, nebo dalším prezidentům a vůbec jako slavným osobnostem české historie. Jo. Tak ten počítač mu to vygeneruje, ten internet mu to vygeneruje za 2 minuty a mohlo to aspoň nějakým způsobem vypadat. Takhle v podstatě v projevu československé státnosti, tak udělá z nás prostě hlupáky, jo, který pracují za nějaký minimální mzdy, žerou potraviny třetí kategorie, jo, ale hlavně, že můžou jako cestovat přes hranice, no, tak jo, to je výsledek jakoby jeho projevu, jo, nevím, co na to říct, prostě nejde, to nejde. Já nevím, jestli voliči Petra Pavla a pěti koalice, jestli teda oplakávají tu strašnou vymoženost 21. století, že jsme byli levnou pracovní silou a že jsme o tuhle vymoženost, tedy moderního světa 21. století, vyspělí Evropy přišli. No, mně to přijde, já jsem si to nechal schválně nakonec, protože mi to opravdu, tohle to mi přišlo už teda jako úplně přes čáru, jo. On fakticky,
on fakticky samozřejmě v tomhle tom nelhal, protože jeden nebo určitý období to byl fakt, že se tady ty firmy zahraniční vlastně natahovaly na tu nabídku ty levné pracovní síly. Jo? Ale my jsme se měli posunout, vždyť jeho předchůdci, a to zejména ideoví a ideologičtí, slibovali, že doženeme Německo ekonomicky, životní úrovní a podobně. Tak já nechápu, proč teda jako Petr Pavel teďkon pláče na oslavách vzniku republiky nad tím, že jsme přišli o tuto vymoženost býti levnou pracovní silou. No ale víš, co je nejhorší, promiň, jo. My jsme v rámci Evropské unie pomalu nejlevnější pracovní síla pořád. No, je to tak? Ale Česká republika tím, že má drahý energie, tím, že všechno je tady drahý, jo, pracovní sílu hoďme bokem. To je prostě položka, která je levná. V pohodě, OK. Ale přes všechny ty překážky, tak nikdo tady investovat moc extra tady nechce. Protože tady není úplně jakoby pro to klima. Jo? Tak je to podobný jako v Německu. Je to kvůli těm vysokým nákladům. Prostě na ty, hlavně na ty energie. Jo? Proti Německu my jsme opravdu drahý. A to tady na lidech neušetří. Vem si, že v Německu má minimální mzdu uklizečka 1700 euro. Hmm. Jo. Tady uklizečka bude dělat za bůra někde a bude ráda. Jo. Hmm. To je realita. Jo. Hmm. Ale náklady na život mají naprosto stejný. Hmm. Jo. Ale třetinový mzdy. Hmm. Takže ono to platí, ale investoři tady jako nejsou z toho důvodu, že my bychom byli dražší jako pracovní síla, ale z naprosto jiných. Ale to bohužel jako nelze vysvětlit jako takovému člověkovi, jako je on, prostě ten prezident. Jo? To je strašný. To určitě. Dobře, Jirko, já mám tady na závěr. já jsem prostě musel, já jsem to chtěl zakončit, ten dnešní pořad, tak... protože já jsem viděl, že tenhle poslední bod tě rozčílí, protože mě rozčílil teda taky, mě to urazilo, jo. Ale já jsem ho chtěl ukončit trošičku veselejc. Já tu mám jeden takovej malinký úryvek, právě když jsem to predikoval nebo říkal na začátku, že jsem pojmenoval ten pořad Petr Pavel versus Miloš Jakeš. Já jsem tam prostě viděl ty paralely, jo? A hlavně těch nesmyslů. Mě to prostě nedalo. A já jsem si z toho Jakešova proslovu z toho roku 89 vystříhl takovou kratinkou, ale opravdu velice pár sekund trvající ukázku. Tak na závěr já ji jenom pustím a nechám na posluchačích na uvážení a na trošku zamyšlení, jestli to opravdu v tom 89. roce šlo tím směrem, jakým to mělo být, jít, anebo jestli na těch, řekněme, předpovědích těch tehdejších končících pohlavárů, na těch varováních přeci jen nebylo něco trošku pravdy. Ano, oni, jak vidět, se budou snažit jim pomoct ze západu, poněvadž mluví o lidských právech, mluví o demokracii, ale v plný síle používají politiky, biče a cukru. Tak to byla jenom taková krátká ukázka. Já to nebudu komentovat, Jirko, jestli chceš, tak toho komentuj. Já to opravdu tohle nechám na posluchačích. A...
na nás, že jo, používají cukr bič. Neposloucháš, jdeš sedět. Znásilňuješ, ale seš v pohodě, tak je to dobrý. Jasně. To je jasný, no. Táhněte do práce, nebo dostanete bičem, že jo. My vám to zdražíme, ale nic si z toho nedělejte. A kdo bude remce, dostane tím bičem taky. A tak, no a on tenhle ten projev se týkal spíš těch finančních záležitostí, že Západ půjčí peníze, ale bude diktovat, na co je používat a jak je používat, jo. Takže to automatika. Takže komentovat, všichni. Jo. Asi ne všechny ty hrozby tehdy byly planý. Tím teda nechci říkat, že bych byl nějaký obdivovatel toho minulého režimu, to rozhodně ne. Ona ta pravda vždycky je tak někde mezi. Jirko, děkuji ti dneska moc za vysílání. My jsme i dokonce přetáhli, aniž bychom dali prostor našim posluchačům, ale bylo toho hodně. My vysíláme 2 a čtvrt hodiny, si představ. Na půlhodinový projev. Jako... Na půlhodinový projev, 2 a čtvrt hodiny. A to ještě polovinu těch špeků, co tam, když to fakt, jako teď už budu mluvit jako normálně, ale polovinu těch špeků jsme ještě ani nezvládli probrat, jo? To by bylo na další tak 2 pořady. Takže můžeme si to dát třeba příště. Určitě jo, asi budu mít horečku, ale z toho možná, protože jako když spadneš, tak stávej, tak to je jako... Je mi to jasný. Jo, nebo jak to bylo s tím Batmanem, když spadneš, tak vstaneš, nebo... nebo toho? Nějak... Udle. Počkej, toho Batmana, člověče, no. toho tady mám. Bruce Wayneovi otec říkal, když spadneš, tak vstávej, nebo nějakou takovouhle, řekl bych, přirozenou věc. Já chápu, že pro ně je to třeba jakoby něco jako zázračného, že když někdo spadne, že by má stát, ale jako myslím si, že měl si vybrat rozhodně lepší osobnost z československé historie než zrovna Batmana a Bruce Wayna. Imaginární postavu z filmu. Že? Počkej, já to možná mám tady. Demokracie není snadná cesta a volbami rozhodně nekončí. Každý má šanci přispět. Ne, tak to není ono, ale on jak říká, demokracie není snadná cesta, tak... nám to tady připomnělo, když Milouš Jakeže říkal, soudruzi, ta přestavba, to není jen tak. Prostě mně ta retorika fakt přišla hrozně podobná. Ale já ti teďkon, ono je ještě tady toho hodně, jo, to s tím Batmanem a s tím, já to asi nedohledám, protože se mi to tu... To bych musel projít jeden za druhým. Jo, ale tak příště to třeba... Příště to třeba najdu. Nevadí. Nicméně, a když to nevyjde, tak to uděláme znovu a znovu a znovu. Až nám to vyjde, nebo tak nějak to tam říkal. No prostě... prostě dezolát, úplně strašný. Když nám spadne internet, my se připojíme znovu a znovu a znovu. Aby se s tím počítali. Nemyslíte si, že když nás jednou odpojí, že prostě zmizíme. No. Je to tak. Dobrý, já jsem rád, že to dneska bylo i takový trošku veselější, protože aspoň nám nebudou posluchači nadávat, že jsme furt jenom takový negativistický nebo jsi negativní. Vždyť ten jeho projev nebyl negativní. To bylo normálně šapito. Bylo. Představení, vysloveně. Ano, bylo to bylo divadlo. Já se nedivím, že ten Václav Klaus se tam chytal za hlavu, oni ho kamery docela dost jako tak i zabírali, když si tam dával hlavu do dlaní.
A Miloš Zeman ten pro jistotu nedorazil radši vůbec. Jestli si chtěl ušetřit jeho fyzický a hlavně duševní zdraví, nevíme, ale já ho chápu. Já ho chápu. Dobrý. Zlobal prášky. Jo. Tak děkuju za pozvání. Všem posluchačům přeju hezký večer a doufám, že se zase brzy uslyšíme. Mějte se krásně. Vážení a milí posluchači, děkuji za pozornost. Omlouvám se, že dneska nedošlo na vaše dotazy. Příští pátek se polepšíme. Mějte se hezky a pěkný dobrý večer. Ve středu opět naslyšenou.